Captain? Yes, sir. Who is that man? That's Oskar Schindler. V letošním roce uplyne 25 let od české předpremiéry filmu Schindlerův seznam, která se konala 9. března 1994 ve Svitavách. Jednu z nejvýznamnějších kulturních akcí v porevolučních dějinách tohoto města připomněla nyní obnovená premiéra filmu spojená s otevřením malé výstavy ve foaje svitavského kina Vesmír. My jsme zažili před těmi 25 lety něco, co jsme ani předtím, ani potom už nezažili, protože tak velký mediální zájem a tolikrát jméno města Svitavy na titulních stranách všech denníků, nejenom českých, ale i zahraničních, nebylo nikdy předtím ani potom. Opravdu jsme si to velmi užili. A já teď, když jsem si prohlížel tady tu výstavu, tak jsem si vlastně vybavil věci, které jsem zapomněl za těch 25 let a uvědomil jsem si, jak lidská paměť je vlastně děravá a jak člověk mnoho věcí zapomíná. Samozřejmě jsem si velmi dobře pamatoval Karla Sidona, vrchního zemského rabína, kterého jsem osobně jsem do Svitav pozval na tu českou předpremiéru, ale zapomněl jsem, že zde byl izraelský velvyslanec, německý velvyslanec, zástupci amerického velvyslanectví a mnoho, mnoho dalších. Hello, I'm Steven Spielberg, and I'd like to welcome you and thank you for coming to see the re-release of Schindler's List. Obnovená premiéra Oscarového snímku proběhla 24. ledna a mezi návštěvníky byli i přímí účastníci slavnostní projekce Schindlerova seznamu v roce 1994. Kromě předpremiéry se tehdy odhaloval také památník připomínající odvážné činy svitavského rodáka Oskara Schindlera. Památník stojí naproti jeho rodnému domu a na dobových snímcích lze spatřit řadu významných hostů, včetně tehdejšího nejvyššího zemského rabína Karola Sidona. Tehdy musím říct, že i pro město to bylo hodně složité, protože já si pamatuju, když mám tuším ve 92. roce přijeli zástupci Ackermann Gemeinde, kteří zde chtěli odhalit pamětní desku, tak i město Svitavy sbíralo tu odvahu, aby k tomuhle činu přistoupilo, protože samozřejmě ta atmosféra ve městě tomu nebyla vůbec nakloněna. Byla to velice blízko po roce 1989 a v tu dobu vlastně ještě pořád jsme se tak nějak srovnávali s tím, že Svitavy byly do toho roku 1945 německé, že naše historie je německá a že se musíme nějakým způsobem postavit i kladně, i k té starší, i té staré německé historii. A Oskar Schindler byl samozřejmě součástí této německé historie a navíc zrovna ne historie úplně chválihodné, historie rozporuplné, takže tam to bylo hodně složité. Takže si pamatuju, že v tom 92. roce Ackermann Gemeinde příliš neuspělo u města, nicméně ta deska tady přece jenom vznikla díky nadaci Josefa Plívy, díky panu Františku Plívovi, ale město se poté k tomu postavilo čelem a tu odvahu našlo a v roce, právě v tom roce, kdy tady byla předpremiéra, v tom roce 94, tady byla odhalena pamětní deska naproti rodnému domu Oskara Schindlera. Já musím říct, že i tehdy to byla docela velká odvaha. I'm a graduate of the University of Lvov. I used to work at the hydroelectric station in Rosnov. Blaušein. Já jsem ten film viděl mnohokrát v televizi, samozřejmě na videu, mám ho doma taky, když to bylo aktuální, ten film nový, tak jsem si ho taky zakoupil a samozřejmě ta předpremiéra, to se nedá srovnat. Ona, ta atmosféra byla podobná i po těch 25 letech, když v menším počtu nebylo to tak personálně obsazené, to kino, ale vzpomínám na tu premiéru, že to bylo něco neskutečného. Ta atmosféra po skončení filmu byla tak, no, dala by se krájet. Vedle mě seděl můj kolega tehdy z obchodní akademie, který k osudům
židů měl velice blízko, a když se potom v sále rozsvítilo a dlouho se ještě mlčelo, tak jsem se na něj obrátil a viděl jsem, že pláče. A byl to člověk, který byl starší, po 60, tak jsem se ho zeptal, jako co se děje. Říkal jsem, byl to silný ten film, že? On pojal to taky. Ale víš, mě v těch koncentrácích zůstala spousta příbuzných. Měl jsem tam krásné sestřenice, které tam taky zůstaly. A na to nezapomenu prostě. Jo? Až takhle to vybudilo ty lidi. We've survived. Many of you have come up to me and thanked me. Thank yourselves. Thank your fearless Stern. And others among you who worried about you have faced death at every moment. I'm a member of the Nazi Party. I'm a munitions manufacturer. I'm a profiteer of slave labor. I am a criminal. No a jak já vnímám Oskara Schindlera, jo, tak jak asi myslím, že bys měl být vnímán, to znamená jako velice rozporuplná osobnost. Člověk, který samozřejmě byl spojen s nacistickým režimem, ale zachránil prostě lidi. Takhle to vnímám a jsem rád taky, že ten pomník, který je ve Svitavách v parku, on to není pomník Oskaru Schindlerovi, jak si spousta lidí myslí. On to je pomník, který vytvořil vlastně svitavský architekt Roman Svojanovský, pomník činu, uctívající čin Oskara Schindlera. A takhle bychom to měli asi vnímat. Every time the train stops, you open the doors, you give them water, yeah? Jawohl. Yeah. This car! This car! Kdy a jak vznikla speciální dlouhodobá stálá expozice Oskara Schindlera ve vašem muzeu? To bylo až po 14 letech. My jsme samozřejmě výstavu o Oskaru Schindlerovi připravili v muzeu, byla v jedné místnosti menší a vlastně jednak nás k tomu donutilo to, že jsme získali časem mnohem více informací o něm, mnohem více materiálu, ale také do Svitav jezdili lidé, hlavně ze zahraničí, a zháněli se po muzeu Oskara Schindlera. A byli, které tady v tu dobu nebylo, a ani teď tady není, ale oni tehdy byli zklamáni vlastně, že se tady o něm dozvěděli velice málo. Takže vlastně možná právě pod tlakem veřejnosti jsme se rozhodli, že připravíme větší expozici, která o tomto svitavském rodáku je. Nicméně není to expozice jenom o Oskaru Schindlerovi, ale je to expozice hlavně o židovství, o holokaustu, o vůbec o památkách židovství, které tady zůstaly v našem regionu. Je to vlastně příběh holokaustu na příběhu jednoho člověka, a to je zrovna ten svitavský rodák Oskar Schindler. Na gymnáziu máme v podstatě už
téměř 20 let takový projekt, který je věnován holokaustu. Jezdíme do Terezína na několik dní se studenty, jezdíme do Osvětimi, jezdíme do dalších památníků a věnujeme se vlastně problematice holokaustu a samozřejmě připomínáme i osobnost Oskara Schindlera a hlavně ten jeho čin, takže k tomu myslím, že si ve škole máme poměrně blízko. Dokonce jsme jednou se studenty udělali takovou věc, že to bylo zrovna výročí světa v předlety. Jsme se rozhodli, že napíšeme Stevenu Spielbergovi, režisérovi tohoto filmu, a pozveme ho do Svitav. Tak jsme udělali takový balíček různých věcí, které se týkají Svitav. Zabalili jsme do toho i knížku, kterou napsal městský historik Radoslav Ikejs, a poslali jsme mu to s pozváním, ať přijede do Svitav. Několik měsíců se nic nedělo a pak mi přišla taková velká obálka z Ameriky, opravdu jsem už na to úplně zapomněl a nevěděl jsem, kdo by mě psal z Ameriky. Rozdělal jsem to, v tom byla menší obálka, která už byla vlastně nadepsaná tím studiem, kde Spielberg působí, to už mě bylo jako divný. Začal jsem mít takové chvění a otevřel jsem tu obálku a v tom byla další obálka, která už byla nadepsaná už s vizitkou Steven Spielberg, a opravdu ten dopis přišel s originálním autogramem, kde se Steven Spielberg jednak byl potěšen pozváním do světa, poděkoval samozřejmě a omluvil se, že má hodně práce, že bohužel zrovna teď nemůže do světa přijet. No, tak já jsem byl potěšen, když Petr Mohr, ředitel střediska kulturních služeb, pojal ten úmysl oslovit vlastně tvůrce a hlavní představitele filmu, zdali by neposlali třeba i nějakou obrazovou pohlednici k tomuto, té obnovené premiéře. Bohužel se tak nepodařilo, no tak prostě asi mají hodně práce, pořád.